Dobrý den, přeju vám hezký začátek týdne. Není to poprvé, co má respekt na obálce prezidenta Miloše Zemana, ale jak napovídá náš titulek, existuje jistá naděje, že už ho nebudeme mít tak často třeba. A ta naděje, která je obsažena v titulku Konec všemocného Zemana, by se dala vykládat tak, že po roce, kdy se zdálo, že prezident ovládl zcela politickou scénu a nastavuje nová pravidla, což se projevovalo v mnoha ohledech, tím nejvýraznějším bylo jmenování vlády složené z jeho známých a kamarádů zcela nevolené vlády, tak se nám zdá, že éra silného prezidenta skončila. Prezidentovi se nepovedlo vlastně příliš vstoupit do sestavování Sobotkovy vlády, ačkoliv se o to snažil, ačkoliv připravil půjč proti šéfovi nejsilnější strany, která vzešla z voleb, tak vlastně to dopadá tak, že to, kdo tady bude vládnout, skutečně diktují volení straničtí politici jejich koalice, což se nám jeví jako velmi nadějná zpráva, protože ten politický systém zůstane stabilní a fungující podle standardních pravidel. Česká politika v poslední době umí být dramatická, ale přesto ty poslední dny a týdny mnohem víc sledujeme dění na Ukrajině, na východ od nás, kde probíhají masové protesty proti prezidentu Janukovyčovi. A my jsme do Kyjeva vyslali našeho reportéra Tomáše Brolíka, který se snažil situaci zmapovat, mluvil s mnoha lidmi, kteří demonstrují, ať už to jsou radikálové z řad fotbalových fanoušků nebo umírněnější opoziční aktivisté, a snažil se vlastně odhadnout a zjistit, jak by se ta situace v zemi mohla vyvíjet dál a jestli je naděje, že se tam prosadí demokratický proces. Na odpočinutí, což neznamená, že nejde o vzrušující a přitažlivé čtení, bych vám tentokrát rád nabídnul kulturní profil, který jsme věnovali hudebnímu skladateli Ennio Morriconemu. Určitě si všichni vzpomenete na slavnou hudbu z filmu Tenkrát na západě, slavný motiv na foukací harmoniku. Ennio Morricone má takových filmových skladeb, takové práce za sebou spoustu za svůj život. A jemu se vlastně povedlo z filmové hudby udělat svébytný tvar, který hovoří k divákovi svým vlastním jazykem a velmi zásadně definuje atmosféru filmu, což do té doby nebylo vůbec běžné. A ten profil je skutečně velice zajímavým vhledem do toho, jak funguje spolupráce tvůrců při výrobě filmu a vhledem do života a díla jednoho génia, který ani po 80 nepřestává být aktivní ve své práci. Vážené čtenářky a vážení čtenáři, byl bych rád, kdyby se vám i tento respekt líbil a přeju vám příjemné čtení.